A už to tady procházel, už nám říkal, kdo tady dal ty zábrany, tak jsme byli velice milí na ně, usměvavě říkali, no my jsme je tady dali. Tak nás poučoval o pravidlech silničního provozu, jako si je neznáme, jakože tady nemůžeme dávat tady toto. Jo? Tak se vás ptám, kdo tam umístil tu překážku silničního provozu, když to opatření není účinné? Dobrý den. Protože neuběhla lhůta 5 dnů od vyvěšení. Jo, promiňte. Já jsem oznámil, že jsem tady za toho pořadatele, který ho pan Teichmann vyzval k tomu, abychom zajistili bezpečnost. Není tady tady vyběhnou, tak co se stane? Hovno. Tohle je nezastaví. Tohle je nezastaví. Člověk, já jsem rád, že jste ty děti informoval. A my jsme tady pro... Jak můžete informovat 3letý, 4letý dítě? 3letý, 4letý dítě, tak víte, že je ten zájem, tak já doufám, že... Já za ně nesu zodpovědnost. Ano, to máte pravdu. A proto děláme... Konejte. Policie zastavila porušování silničních pravidel. Není tady výjimka, nenabyla účinnosti. Proto mám právo, protože nemáte účinné opatření, které by tohle umožňovalo. Tak jsme tam stáli s klukama od policajtu. Dva to tam s nima řeší, 2 hoši stáli s náma, taky úplně slušní lidi, jak my kluci, taky na něho čučeli a prostě myslí si, že nás má prostě všechny v hrsti. To nikam nevede, on už tam asi říká po 4., po 5. furt to sami, policajti mají zapli kamery, úplně v klidu řeknou taky to sami. A znova, a po 4. a po 5. Prostě odstraňte tady, to trvá na tím, ať se toto odstraní a ježiši. A furt, z konce dokola, oni to furt budou řešit prostě. Já s tou vysílačkou musím stát kousek dál od nich, protože každou chvíli se z té vysílačky ozve, co tam ty retardi furt dělají a vymýšlí. Je to takový blbý, jako... No, je to blbý. Furt se bude hádat. Furt. Stejně dělá hovno. Mají ho za debila úplně všetci, i ti policajti. Už mu to řekli skoro jako fakt ze vší slušnosti, jako upřímně, že... To právo není trhací kalendář. Jo? To nemůžete říct jako, oni to... Já teď jsem to řekl, až pan Šimík bude dělat relík tak, že nebude hluk nad emisní limity, nebude nikoho ohrožovat na sousedních pozemcích a nebude nikoho omezovat do využívání veřejné komunikace. Jinak tomu pánovi vůbec nepatří ten tábor s těma dětskama. On jenom využil toho, že prostě může mít nějakou páku, jakože děcka a teda. Tak tady využil tu paní, které to patří, aby si s něho spolčil. A paní nám teďka šla dělat problémy tam nahoru. Pak říkala policajtům, že tam pustí děcka tady na to pole si hrát. Dobrý nápad, já si myslím, že rodiče to ocení. Jak si hrajou? Minulý rok ta paní právě byla úplně v klidu, ještě nabídla tady čaj kolegovi, všechno, úplně v klidu paní. Letos, jak už zpracoval tady ten pan magistr, tak si tady prostě udělala čáru křídou, teďka jsem šel za tu čáru. Prostě za tu čáru nemůžem.